Přátelé, zdravím vás u dalšího dílu unikátních aut. A podle větrného mlýnu za mnou by se dalo říct, že vás zdravím z Holandska. Ale jsme na Jižní Moravě, konkrétně v Kloboukách u Brna. Ale ta spojitost tohoto vozu a Holandska tam určitě je. Protože Volkswagen Buggy se mimo jiné právě v Holandsku vyráběl. Tak já už mám vedle sebe Radima, který je majitelem tohoto zajímavého vozu. Radime, ahoj, vítej v našem pořadu. Prosím tě, pověz nám bližší informace k tvému vozu. Tak, auto, který před sebou vidíte, je Volkswagen Buggy, nebo taky se nazývá někdy Dunovka, Beach Buggy, jak kdo chce. Móda těchto aut vznikla v 60. letech ve Spojených státech amerických. Je to stavba na podvozku Volkswagen Brouk a protože se stala velmi oblíbenou, tak se později rozšířila do celého světa. Konkrétně tenhle kus, jak zmínil, pochází z Holandska, od společnosti Hot Rod. A Brouci se volili z toho důvodu na tyhle přestavby, že vlastně celá ta podlaha toho Brouka, když se oddělá karoserie, tak je samonosná. A veškeré ty instalace, jako je vedení paliva, brzdy a všechno jde vnitřkem. Takže když skutečně se s tím řádilo na plážích, anebo někde v dunách, v terénu, tak nehrozilo nějaké poškození, že by si člověk něco utrhl, nebo tak. Proto podvazek Volkswagen Brouk byl volen. Tímž to pádem se dá vlastně říct, že všechny ty vozy mají náhon na zadní kola, nebo dělají se i verze třeba 4x4? Standardně je tam převzatý motor, převodovka, veškerý nápravy z Brouka, takže to klasicky jenom náhon na zadní kola. Možná si někdo někde přestavěl 4x4, ale standardně se to nedělá. A zároveň se tě zeptám, protože je mi jasný, že je to auto na léto, ale když by bylo škaredé počasí, jak je to vlastně se střechou u tohoto vozu? Tak střecha se u toho řeší tak jako u každého kabrioletu. Existuje lehká plátěná střecha přes toto auto, ale samozřejmě primárně je to určené pro letní podmínky, protože když prší, tak není to ono. Takové věci jako topení a podobně v tom autě není, takže skutečně jenom letní záležitost. Dobře. Radíme, jak je to s dostupností dílů? Tím, že je to vlastně Volkswagen Brouk použitý, tak dá se sehnat na to ledacos? S dostupností dílů není nejmenší problém ani u nás v republice, protože Volkswagen Brouk jako nejrozšířenější auto jich se vyrobila spousta milionů, takže i u nás dneska veškeré díly se dají sehnat i nově, bez problémů. A ty Bugginy se vlastně od sebe lišily, předpokládám, že je to z toho důvodu, že bylo vlastně více výrobců, někdo v Americe, někteří právě v tom Holandsku, tak to byl ten důvod, nebo ještě tam byl jiný důvod, proč ty Bugginy se lišily v těch detailech světla? Ano, máš pravdu, částečně to způsobeno tím, že vlastně ta stavebnice, která se na tu přestavbu používala, byla různá od různých výrobců. Čili ten tvar byl různý podle toho, jaká se zvolila stavebnice, podle výrobce. A pak samozřejmě takové detaily jako světla, zrcátka, vybavení interiéru, kola si volil každý majitel podle svého gusta. Vše musí být samozřejmě homologováno. A ještě se zeptám, protože tvoje verze je dvoumístná, existovaly i čtyřmístné verze? Existují i čtyřmístné verze, není jich tolik, je jich menšina. Skutečně toto je dvoumístná verze a tady ta zadní část, která by se někomu mohla zdát jako místo pro další sedačky, je kufr. Radíme, a tvoje konkrétní auto je z jakého roku? Konkrétně tahle Buggy stojí na podvozku Brouka z roku 1965. A v těch 60. letech, když se někdo usmyslel a chtěl mít
Buginu, tak dalo se to koupit přímo ve Volkswagenu? Typu, že ne, že to asi... Ne, ve Volkswagenu se to nedalo koupit. Dalo se to koupit buď jako stavebnice, která se dala složit doma a poté nechat homologovat. Po případě pro ty, co nebyli tak zruční, tak se dalo přímo u těch firem, co dělali ty stavebnice, objednat auto na zakázku. Prosím tě, kolik to auto má vlastně hmotnost celkovou a jestli můžu poprosit i o nějaké další technické parametry? Tak hmotnost celková tohohle auta je 690 kg, což u některých těch bugin způsobuje to, že jsou homologovaný i jako přívěsný nebržděný vozík. Takže můžeš zapříhnout zařízení za auto a táhnout si za sebou třeba na dovolenou. Čili ta karoserie je opravdu lehoučká. Co to je za materiál přesně? Karoserie je lehoučká, je to laminát. Vlastně pod tou přední kapotou by se mohlo zdát, že je třeba kufr, ale není to pravda, nachází se tam palivová nádrž. Také zbrouka nádrž? Také zbrouka nádrž, ano. Pak když se podíváme dál, tak vlastně máme broukovský podvozek, pneumatiky přední šíře 195, zadní jsou 255. Ano. A když vlastně se podíváme na ty pneumatiky, tak by se mohlo zdát, že výkon tam bude aspoň nějakých 100 kW, ale není to pravda. Je to osazeno motorem 1.3, 40 koní. A když jsi mluvil o té homologaci, je těžké dostat to auto vlastně na SPZ-ky? Je to těžké, veškeré ty věci jako kola, světla, skla, zrcátka, vše musí mít homologaci. Tak my už jsme u motoru, ten vypadá krásně, čili poprosím tě ještě pár slov o něm. Takže motor je čtyřválec, obsahu 1,3 litru, když byl nový, žilo v něm 40 koní. Je to vzduchem chlazený motor typu Boxer, který pochází přímo z brouka bez jakékoliv úpravy. Jak je to z maximální rychlosti u té buginy v rámci té hmotnosti? Oficiální maximální rychlost je nějakých 120 km za hodinu, ale primárně určitě lepší je jezdit takových těch 70-80 jako krajem. Určitě. A ta spotřeba tam bude zhruba jako u brouku? Potřeba zhruba jako brouka, když se jezdí rozumně, tak okolo těch 8 litrů. Takže opravdu se tady sedí jak ve sportovním autě, ty sedadla krásně drží tělo. Co tady je vlastně za ovladače? Není jich tu tolik, ale... Jsou tady pouze základní ovladače, to znamená nějaký světla, klaxony, stěrače, ostřikováč. Po levé straně máme tachometr přímo převzatý z brouka a pak je tu pouze řízení. Při nějakém, u toho řízení se tě ještě zeptám, protože určitě to nemá posilovač řízení. Nemá to ani posilovač řízení, ani posilovač brzd. Tím, jak je to auto lehký, není to problém. No jak je to s bezpečností tohoto vozu? Tady přece jenom... No, v bezpečnosti je to takový slabší, moc tady toho není. Na bezpečnost tady máme pouze bezpečnostní pásy a kdybychom se převrátili, je za námi ochranný bezpečnostní rám, aby nás to nezmačklo. Radíme, já ti moc děkuju, že jsi nám představil tvé zajímavé a krásné auto, a taky, že jsi nás svezl, protože opravdu je to úžasný zážitek. Děkuji ti moc, A zároveň se loučím i s vámi. Vážení diváci, děkuji za sledování, že jste se dodívali až do konce. Pokud se vám video líbilo, tak určitě dejte like. Kdyby vás cokoliv zajímalo, napište do komentáře a budeme moc rádi za sdílení a odebírání našeho pořadu Unikátní auta. Mějte se krásně, naschledanou a ahoj.